Možná si to už někdo všiml, ale blíží se Vánoce. Je to období klidu a míru, což ale rozhodně nebude platit pro gaming, protože již na dnešek, na středu 22. prosince, je naplánováno spoustu turnajů, které nosou podtitul Vánoční. V podstatě můžeme začít u projektu portálu Dota.sk, kterým dnes začne Vánoční turnaj právě v téhle hře. Veškerý zápasy se začínají odehrávat od 6 hodin a pokračují až do večera. Po 8 základních skupinách bude pokračovat playoff a my budeme držet palce určitě klanu NecroRazers, který se poprvý nebo snad podruhý představí v nějaký podobné soutěži. Kromě toho se tady nachází spoustu fan týmů, který budou bojovat o Ježíškovy koule. Kromě Doty nás čekají i dva turnaje v Counter-Strikeu. Jeden je určen pro verzi 1.6, druhý pro Source. A v případě prvním, to znamená Counter-Strike 1.6, začíná tenhle turnaj na serveru Playzone od 18 hodin. A druhý turnaj v Sourceu začíná v 19.00. Takže tyhle dva nightcupy určitě si nenechte zítra ujít. Aby těch nightcapů nebylo málo, tak své si pro příznivce FIFA ročník 2011 připravila i EA Sports a právě na jejich serveru se odehraje od 17:30 další z turnajů, který pravidelně pořádá tenhle server. Speciální kapitolu teď věnuji i Quake Live. Německý klan Bloody Warriors připravuje Christmas Cup a stejně jako v ostatních případech začne tahle taškařice už zítra. Ten začátek je naplánován na 19. hodinu a já si myslím, že vzhledem k počtu 80 přihlášených hráčů určitě se máme na co těšit. A takovou specialitkou může být, že se hraje o tričko podepsané Kilsnem, což je nejlepší německý hráč a překvapení letošního ročníku všech soutěží v podstatě. Asi nejvíc překvapil na ASL, který nakonec vyhrál a bylo to jedno z show, který jste mohli vidět na Eurosportu, kde z pohledu hráčů byl rozebrán celý jeho, řekněme, průchod tím turnajem. Poslední záležitost, kterou já tady v tomhle krátkém přehledu zmíním, je vánoční turnaj ve hře Warcraft 3. Ono to skoro vypadá, že Warcraft 3 scéna je tak trošku mrtvá nebo málo aktivní, ale přece jenom je tady pořád hodně odvážlivců a ve čtvrtek od 14 hodin 23.12. se odehraje vánoční turnaj. Ten turnaj je ve Full Double Elimination a začíná ve 14 hodin. Opakuju se? Ano, opakuju se. Je to proto, aby si to zapamatovali. A všem zúčastněným, ať už jakéhokoliv z těchto turnajů, držíme palce, přejeme příjemnou zábavu a příjemný Vánoce. Blíží se to, blíží.